Normální člověk by jel z Brna do Bratislavy, vidím Břeclav, odbočím doprava a jsem ve Vídni pár kilometrů a doleva mám Varšavu. Selský rozum. Řidel řekne jedno slovo na 100 kilometrů. Jedem do Královýho dvora pro cement a on v Berouně řekne Beroun. A dost. Má vystaráno. Vždyť já jednou usnu za tím volantem. A jinak je to dříč, ne? Tak to on naloží. To už jsem ho vycepoval. Ale není na něj spolehnutí.